vysílání textu či informací pomocí zvukových tónů. Podobný systém se použil například u přistávacího pouzdra sondy Phoenix, co letěla k Marsu. Během přistávání nebo průletu atmosférou vysílala tóny, které se zachytily na Zemi, a sledoval se jednoduchý telemetrický stav sondy. Jak vidíte, vešlo se to do zvukového pásma 2,4 kHz. Tadyhle na začátku je 500 Hz a tady je 2300 Hz. Takže ukázka ještě jednou. Je to v programu DigiTRX, modulací HAM-DRM, což je digitální zvuk, digital voice, ale umožňuje to současně vysílat i data či obrázky, takže tím se vyřešila technologie DSSTV, Digital SSTV. Teďka pustím obrázek, který by se přenášel pomocí toho systému Digi SSTV, čili DSSTV. Pošleme tam obrázek, co teďka nasnímala sonda Stardust Next. Když proletěla okolo asteroidu, respektive komety Temple 1. Teďka se ten obrázek, ta kometa, překodovává do systému DSSTV. Tady to ukazuje, za jak dlouho se to překoduje do formátu DSSTV a pak se to odešle. Nahoře je možný zaškrtnout políčko ARQ, čili s potvrzováním. Nastavíme ten nejrychlejší mód. Zde se nastavuje od nejpomalejší po nejrychlejší, takže dáme QAM 64 se širokým kanálem. A rychlost je 6,3 kilobitu za sekundu. V rámci zvukového pásma širokého 2,5 kHz. QAM 64 a módy. Kdo tomu nerozumí, má možnost si nastavit, jestli má dobrý rádiový kanál bez šumů či vruchů,
anebo jestli máš špatný kanál s ruchama či různýma parazitníma signálama. Tím pádem se sice rychlost sníží, ale procpe to tam na druhou stranu. Tak, program to překódoval a dokáže to přenést za 87 sekund. Takže stačí přepnout jen na vysílání. A ne, obrácení překodování bylo 87 sekund a odeslání bude trvat 1366 sekund. Tak klikneme na transmit a uvidíme, jak to pojede. Tady jsou OFDM, šifrokorování v modulaci QAM64. Každá nosná OFDM je korována v QAMu 64. Takže to byla ukázka digitálních tónů, v kterých je možné posílat různé informace, fotky, anebo digitalizovat hlas. Že se váš hlas přes mikrofon počítače zdigitalizuje a do radiostanice to pouští už jenom jako data. Obdoba paket rádia nebo RTTY. Ale na druhé straně po dekodování ten zvuk čistý. Není tam slyšet klasický šum krátkovlnýho sidebandu. Ale pro ukázku pro ty, co se zajímají o přenos dat ze SON, tak podobným systémem se přenášejí ty tóny, v kterých jsou různé informace. V podstatě to zvukový transparentní systém.